Fusaro Perisuti, Fiat 131 Abarth, šedivý Janeček, Škoda 130 RS. A poprvé startuje v Československu vůz Fiat 131 Abarth, vítěz mistrovství značek. Italská posádka Fusaro Perisuti si od samého začátku vedla velmi dobře. Domácí posádka Civic Cermat na Renaultu. Urban BM, Škoda 130 RS. Ital Scioli na supervoze Lancia Stratos HF. A ještě jednou tento překrásný vůz. Barum Rally 1978 byla již 8. ročníkem mezinárodní automobilové soutěže, která se též započítávala do Mitropa Rally Cupu. Trať soutěže byla dlouhá 1079 km, bylo na ní 22 rychlostních zkoušek o celkové délce 410 km. Na startu se sešlo 104 posádek, z toho 72 zahraničních. Tato rychlostní zkouška Velký Ořechov se jela jako okruh a proto se nám vozy představily vícekrát. Dva krásné vozy Lancia Fulvia HF, předchůdce Lancia Stratos. V noci jsme se přesunuli do Strážnice, kdy jsme očekávali příjezd prvních vozů. Jako první, podle očekávání, italská posádka Fusaro Perisuti. Šedivý Janeček předjeli na této 20 km dlouhé rychlostní zkoušce Ferianze na Renaultu Alpine. Švédové Lundström Mats na Toyotě Corolle. Opel Kadett rakouské posádky. Němci Volker a Gintner na Lancii. A Honza Kappa na Renault 12 Gordini. A jak to dopadlo? Po velkých problémech přijeli do cíle v oblacích dýmu Italové Fusaro Perisuti na Fiatu až na 4. místě. 3. místo uhájili Švédové Lundström Mats na Toyotě Corolle. Na 2. místě dojeli Maďaři Ferian Standard Renault 5 Alpine a na nejvyšší příčce stanula naše posádka šedivý Janeček na Škoda 130 RS.